Čau lidi, všichni vás zdravím u dalšího videa a dneska se podíváme na další karty z kartní hry Pokémon. Dneska tady mám Cosmic Eclipse, je to vlastně nejnovější edice, co teďka se dá sehnat, 25. 1. jsou ještě pre-release, takže nějak potom vyjde nová edice. Každopádně my tady máme ještě tady tu nejnovější, co teďka se dá sehnat. A podíváme se na další karty, které tam budou a třeba mi to pomůže nějak v tom mým budování toho základního deku, respektive v tom trochu zlepšit si ten základní deck, který jsem měl. Já to tady takhle... Já to tady říznu. A podíváme se na to. Máme tady, rovnou se mi to otevřelo, výborně. A jinak tady máme tři balíky a jednu promo kartu. Já ji zkusím vyndat nějak líp. Jo. A je tady. Tak, první je, co tady máme, Celebi. Srdčerek, tři Pokémon GXky, já ještě žádný GXky nemám, takže nic moc, každopádně je to určitě dobrá karta, no. Ale ještě nemám žádný ty GX Pokémony, takže budu muset čekat a snad nám padne z tady toho. A teďka se mi to tady rozbilo, ale nevadí. Si to fajnově už takhle se rozbalil. Tak, mám tady kód, tak ten je pro vás, protože já to asi nikdy nebudu hrát na počítači. Tak, energie a jdem. Zase nebudu to nějak zdlouhavě číst, prostě spíš pojedeme po těch dobrých kartách, co budou na konci. Tady to si zase přečtu vždycky nějak tak na konci. Já mám teďka nějakou hroznou smůlu na to, že prostě nemám žádný Pokémony, co mají tu fight energy, protože já mám ten základní deck svůj fightící a bohužel zatím, jako aspoň tady je něco neutrálního, ale ty fightící zatím nic moc. You can retreat during your opponent's next turn. To je dobrý. Trapinch. Ten je fightící, to je super searcher deck for stadium card. Reveal it and put it into your hand. Já teda bohužel nemám žádnou ani stadium kartu ještě. Ale třeba tady někdo přijde. Flabby B. Je to zase reverse holo, pokud to dobře vím. Ale když tak mi to můžete upřesnit do komentářů. Útok dělá 10 damage to each of your opponent Pokémon. Don't apply weakness and resistance for benches. OK, takže 10 damage do benchnutých Pokémonů, to není špatný. Za jednu, skoro že nemá druhej. A poslední karta je tady Marshmallow. Choose jeden of your opponent active Pokémon's non-GX attacks and use it. To je hodně dobrý, ale jako stojí, je to poměrně drahý, ale za 3 si můžu udělat non-GX atak, který má můj oponent, což je fajn. Takže to byl první deck, nebo první booster, podíváme se na druhý. Opravdu bych chtěl, já jsem si koupil teďka na začátek, abych si nějak doplnil ty svoje základní, ten svůj základní PCDčkovej deck 8 boosterů. A z těch 8 boosterů teda zatím nic moc, no. Ale tak. Se dá dělat. Uvidíme. Je tady asi tohle znamená, že je ten kód zelený, takže tam nebude nic dobrýho, ne? A nebo je bílej? Jo, tak tenhle byl úplně zelený, takže tady bude něco brutálního určitě, že jo? Tak, tady máte kód. Jestli někdo hrajete online. 1, 2, 3, 4. Dopředu. Energie. OK. A jdeme se na to podívat. Profesor Oak. To jsem měl v té evoluci, tak teďka mám zase jinýho. Pignite. Rockruff. To je super, tyjo. Za jednu, že můžu switchnout oponentovi aktivního Pokémona. To je fajn. Zelená. A zase nebudu mít nic pořádně fajtícího. Tak. Sosbuck. Má ability, což je super, once during your turn you may draw a card, takže prostě si za kolo můžu ještě líznout jednu kartu navíc. May switch this Pokémon with jednu offer a můžu ho switchovat. Za 2 dám 60 a ještě se ho můžu switchnout, to je super.
To je dobrý, se mi líbí, ale musím si teda najít nějaký zelený deck, protože těch zelených už mám poměrně hodně. A wishy-washy. At the end of your opponent turn, if this Pokémon has any damage counters on it, flip a coin. If tails, shuffle this Pokémon and all cards that it takes into your deck. Takže když na sobě má nějaký damage, tak si hodím kostkou nebo coinem a když jsou to taily, tak si to zašafluju zpátky do deku i s energiema. Ale modrá, to nechci. Hej, opravdu bych chtěl už tady mít něco jako dobrýho, ale zatím opravdu se mi nedaří. Tak, zelený, takže tam nebude nic úžasného. Budu si muset koupit asi víc boostů energie. Hele, abilitka a je to fajtící, to bych mohl využít. Takže kdyby hrál oponent nějakou supporter kartu a efektovalo by to moje Pokémony, tak to preventne efekty, které by šly tomuhle Pokémonu. To není špatný. Hej, item, super. Musím teda zahodit dvě karty s tím a můžu si switchnout můžu switchnout oponentova GX Pokémona anebo EX Pokémona s aktivním Pokémonem. To jo, tohle je hustý. To je... Tyjo, co to je? Jak to, že je to GI? Discard all basic energy from this Pokémon. Jo, to má nějakou jakoby synergii s tím... S dalším Pokémonem, co? Jo, počkej, tak tohle je karta, kterou ještě vůbec neznám. To je tu Pokémon... To tím vybavím Pokémona, tak to je hustý. Hustě. Takže prostě to dám na Pokémona a ona se mu pak zpřístupní tady ta abilitka. A discardnu mu všechny basic energie a tak udělá o 80 víc za každou kartu, kterou jsem tady tím způsobem vyřadil. To je hustý. Zajímavý, to jsem ještě nikdy neviděl. Little Coughing. Nosepass, tak to je zase fajtící, tak na to se podíváme. Za dvě si můžu switchnout oponentova zase lavičkovýho Pokémona za aktivního a za tři dává pade, to není zase takový hype. Ty, já nemám žádného fajtícího, který by byl dobrý, no nic. Ralts, switch this Pokémon with one of your bench Pokémon. Tyjo, to je dobrý, za jedničku, ale jako ono to, skoro, že to nedává aspoň nějaký damage. A Mimikyu. Ten se mi hrozně líbí, to je hrozně fajn Pokémon a je to poslední karta. Má to abilitku, když má nějaký Pokémon GX-ovej damage counter na sobě, mojí i oponentovi, tak nemá žádný ability. Takže super prevent na to, když prostě oponent má GX-ko a vy ho nemáte, tak mu zničíte abilitu. A druhý útok má, že se hodím coinou a když jsou to hlavy, tak je oponentův aktivní Pokémon Confused. No, zajímavý pro ten můj deck zase. Jsem čekal, že tam bude něco jako lepšího, ale bohužel, no, dejte mi vědět do komentářů, jestli nějaká karta se vám z toho líbila. Si myslíte, že je opravdu dobrá. Já budu rád za každou novou informaci, protože opravdu ze začátky, jak už jsem říkal v minulém videu, jsou takový těžký. A já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, nebo u dalšího unboxingu a podobně. Takže se zatím mějte. A dejte mi vědět třeba do komentářů, jestli jste použili ty kódy a něco vám z toho padlo dobrýho. Nevím. Hele, mějte se pěkně, budu rád za každý sdílení, odběr, no však to znáte. Mějte se pěkně a čus.